Dobrý den, já jsem Michal Patrovský a chtěl bych vás přivítat v rodinném hotelu u Supa v Harrachově. Užijte si pohodu uprostřed krkonošské přírody a přitom jen 5 minut od centra města a známého střediska zimních sportu Harrachov, kde pro vás horský hotel u Supa přichystal parádní pobyt pro dva.